Vítám vás u nového videjka a v dnešním videu budeme hrát Minecraft Creative. Zkusím postavit nějaký barák. Jsem tady teda v džungli, takže nevím, jak tady bude něco postavit. A zkusím postavit dům. Jestli se mi to povede nebo ne, to se dozvíme v dnešním videjku. Tohle bude experiment a jestli chceš víc videí, takže můžeme se rovnou na to vrhnout. Moje oblíbené dřevo je tady to, takže... Ale to se moc nehodí. Nejlíp se mi asi staví s dubovým. A nebo... Asi to... A nebo víte co, bude to takový neobvyklý. Dáme růžovo-bílej. A uvidíme, jak se to povede. Musíme najít nějaký dobrý spot na home. A co bude asi tady? Tady dám jedno dřevo. Druhý dřevo. Mám to dát? Bych to dal takhle. Tak. Tady to dáme takhle dva bloky nad sebe a takhle. Jak se k sobě hodí. Jo. To jak půjde nakombinovat. Kdybych dal takhle. Dobrý. Jo, to. Sice nejsem úplně nějaký profi stavěč. Nebo builder. Ale tohle půjde nějak. Když takhle dám to, takhle vystavím sloupy a dám ještě jednu vrstvu. Když dám ještě jednu takhle vrstvu, tak zatím to vypadá nějaká brána. A teď tady uděláme kolik? To jsou 4 bloky. Tak dáme 4 bloky, hop. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Tak, 4. Tak, 2, 3, 4. 1, 2, 3, dobrý. A udělám to ještě další. Udělám to, to už je dost dlouhý. Dělám to 3 bloky vysoký. Potřebujeme to. Takže ještě 2 bloky. Tak. 2 bloky ještě. Tak ještě o 1 blok. Já se k tomu nedostanu, to potřebuji mít tak. Jo, ale jsem builder na úrovni té krávy, co teď zabučela. Si vezmu, když to mám v češtině, to je jedno. Si vezmu sklo a takhle to v každý druhý okno vyskle. Promiň, krávičko. Tak by to
Nemuselo být špatný. A když možná udělám ještě pak jedno patro, tak neuvidíme, jak se bude chtít. Když tak udělám pokračování. To je dobrý. Teď úplně to samé udělat na druhé straně. Akorát trochu jinak. Raz, dva, tři, čtyři. Bum. Raz, dva, tři, čtyři. Hop. Raz, dva, tři, čtyři. Hop. Tuže moc. Takhle. Takhle. Tři, čtyři. No. Tady to. Tady to postavím. Hop. Stavím sloupy. Hop. Tady vzadu udělám jedno velké okno. Jsou to 4 bloky, doufám. Já si umím počítat ještě. Takže tady udělám tuhle zeď, když už ji tady mám rozstavěnou. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, jeden, dva, tři, čtyři, pět, jeden, dva, tři, čtyři, pět, jeden, dva, tři, čtyři. Tady dostavím. Já tady prostě udělám takhle ty pruhy až nahoru. Dělám ty pruhy až nahoru a pak až tam dodělám ty sloupky. Tomuhle patru a od tohohle barák dělám jenom patra a interiér si uděláme příště. Tak to ještě propojíme. Asi to bude mít jenom jedno patro. Tady uděláme další okénko. To se nechtěl. Když se stane v survivalu, že klikáš a trefíš se vedle, tak to je docela pain. A už se stmívá. To já s dovolením dám
den. A už máme, ještě by to chtělo balík vody. A pustím to tady, ať tu není ta tráva. To jsem asi úplně měl dělat. Dávat jako na random tu vodu. Takže teď úplně nevím, kde teče. Tak a to je vše. A už tu neroste konečně tráva. A já nevím, jestli mi to tady bude fungovat, ale já už mě vlastně lomeno. Takhle si, když chcete vyplnit nějaký velký prostor, tak uděláte takhle. Takhle. Musíte tady napsat tohle a dát tady. Musím se podívat, jak se jmenuje. Se podíváme, jak se to jmenuje a dáme tam Cherry Plank. Jako střechu dáme Pale Oaks nebo Pale Oak Plank. Tady to se mi moc nelíbí od těch okrajů, takže to tady skopu a dám tam schody. Hmm.
Jo, tady jak vidíte, tak jsem si říkal, že ty schody, co položím mimo, tak ty, co zmíším, ty doplním do mezer. Akorát se to nestihl na video, nevím proč, prostě jsem si to říkal v hlavě, tak teď aspoň ať víte, že takhle se počítal třeba, že jich mám 6, tak můžu 6 jich doplnit. Nevím, proč jsem to dělal, nevím, proč jsem to neřekl na video, ale aspoň ať víte, protože teď tady moc nemluvím, tak aspoň ať víte, že proč jsem to tam předtím nedoplnil. Tak lidi, a tohle je pro dnešek všechno. A já se budu těšit u druhého dílu, kdy budeme dělat interiér. Tak čau.